Vrátilo mě to do chvíle, kdy mi zůstal míč ve stromě. Za malou chvíli budeme ale začínat a nebudeme házet botama na koš, ale budeme tančit. Vítejte na semifinálovém kole Best of the Best tady v Praze, no ale už hnedka ze začátku. Před týdnem jsme byli v Brně a tam ten úvod byl trošku hlasitější. Já si myslím, že tady by to mělo být ještě trošku lepší než tam, tak to zkusíme ještě jednou, jo? Dámy a pánové, vítejte na semifinálovém kole Best of the Best 2025 Praha! Krásné dobré ráno všem, rodičové, zamávejte mi zdravím vás v finále 2025 Best of the Best, první kategorie Baby, disciplína Art Dance a pojďme na taneční parket přivítat Sen Studio! Formace nese název I Believe a toto jsou ti nejmenší, co tady dneska budou tančit a hlavně úplně první choreografie dnešního dne. Proto ještě jednou, dámy a pánové, Sen Studio! When I
No a také samozřejmě kategorie Baby Art Dance. Tak já bych ještě rád připomněl, že pokud si trenér sedne a bude vidět, že je připraveno, stačí zvednout palec a my pustíme hudbu, takže prosím, abyste na to dávali pozor a ukazovali nám palce. No a my se přesouváme dál v této kategorii Baby Art Dance a pojďme na taneční parket pozvat a přivítat Imperial! Wow, děkujeme moc. Koukám, že už takhle ze startu formace nesená se v husličky. OK, mám zaspívat tady tomu? Ne, už je to v pořádku? Tak ještě jednou, dámy a pánové, po menších komplikacích, kde pak stojíme, ale jsme připraveni a pojďme je podpořit Artrozy! Čiže jste husličky, či je, kdo vás tu zanechal? Čiže jste husličky, či je, kdo vás tu zanechal? Na trávě povála aj modré finály. A kdo tu trávu tak zvál a modré finály? Že jste husličky samé, že jste husličky samé. Mládenec usnul a co sam přišlo znát.
A když se řeka narodí. Formace nese název. You are forgotten. In your innocence, only shelter. I'll be your armor. I hear you whisper underneath your breath. I will send out an army to find you in the middle of the darkest night. Další koreografie. Doupravíme poslední rekvizity a forma je tady přímo pro vás. Se v kategorii Baby Art Dance disciplína umístila formace s názvem Ton Qua. První místo dnes v semifinálovém kole Best of the Best 2025 Praha v kategorii Baby Art Dance získává formace s názvem Rescue! Obrovský potlesk, ale také pro místo druhé Imperia Dance a formace Ikigai. Gratulujeme, medaile, diplom, je to vaše, vidíme se v Praze, dámy a pánové, druhé místo Imperia Dance.
uděláme rychlou jednu společnou fotečku. Děkujeme moc za vaši účast. Těšíme se na vás. Imperiate. Все.